Ahoj, vítám vás u dalšího pokračování jorvických koní. Ještě než nám odejde jaro, tak bych chtěla stihnout takový ty typický jarní koníky. No a dneska se podíváme na koníky, kteří už se nedají získat, a tím jsou Barkharti. Za kontrolu překladu bych chtěla strašně poděkovat Drayli, protože já jsem na jakýkoliv jazyky naprostý vemeno. Takže Drayli, děkuju. No a ještě než se na videjko vrhneme, tak budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem, jak se vám dnešní videjko líbí. A pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám neunikne nějaké další videjko. A teď se pojďme podívat na Barkharti. Kouzelní koně na Jorviku jsou stvoření příběhů a folklóru. Jak příběhy v průběhu věků tradují, legendy o těchto koních se udržují při životě. Barkhart je lesní kůň, který splývá se stromy, jimž se podobá jeho srst. Jejich obratnost jim pomáhá nepozorovaně se blížit lesem, a jejich strava je bohatá na lesní plody a některé druhy zeleně. Jorvikská legenda tvrdí, že jsou to stromy jorvických lesů, které ožívají. Stejně jako ostatní kouzelní koně v Jorviku, ukazuje Barkhart svou pravou tvář na divokých místech a v obydlených oblastech se skrývá. Ať už ve své magické podobě, nebo zamaskovaný, aby splynul s ostatními koňmi. Popis koní je ještě z doby, kdy se magičtí koně sami měnili. Kdysi se totiž koně v blízkosti civilizace sami začaly měnit na reálnou formu a jakmile jsme se od civilizace vzdálili, tak zase svoji podobu změnili na magickou. Dneska si jejich magickou a reálnou formu měníme sami, klávesou H. Tito koně jsou limitovaní a sehnat se už nedají. Barkharti mají celkem dvě verze. Sherry Tree, což je v překladu třešeň, má reálné zbarvení s názvem Brindledan. Birch Tree, což je v překladu bříza, má reálné zbarvení, které nese název Steel Grey Extended Blanket. Barkharti mají dvě speciální schopnosti. Změna podoby, která se mění tlačítkem H, a piafa. Tuto schopnost uděláme tak, že stiskneme mezerník. Barkharti jsou jediní koně, kteří byli dostupní pouze na omezenou dobu a už se nikdy nedali sehnat. Žádní jiní koně s omezeným vydáním nebyli nikdy výslovně inzerováni jako one time only, což znamená pouze jednorázově. Jsou to tak jediní koně třetí generace, kteří byli trvale odstraněni ze hry. Protože se Star Stable Online po vydání Barkhartů nikdy nepokusilo vydat jednorázové koně, začalo kolovat mnoho nepodložených fám. Star Stable Team se pokusil tato tvrzení vyvrátit oficiálním prohlášením, že Barkharti byli navrženi, aby označili určitý okamžik v čase. Tato vágní odpověď ale k rozptýlení fám příliš nepomohla. Jedna fáma spekuluje, že Barkhartovy návrhy připomínaly znepokojeným rodičům jizvy po sebepoškozování nebo vyvolávaly u těch, kteří se sebepoškozovali, což vedlo k tomu, že Star Stable Team obdrželo několik stížností a společnost je už nikdy nevydala. Nebyl předložen žádný důkaz o e-mailové korespondenci mezi znepokojivými lidmi a pracovníky Star Stable Teamu, který by tuto hypotézu potvrzoval, a koně by v takovém případě byly pravděpodobně zcela odstraněni.
Kromě toho společnost Star Stable napodobila srst Burghartů na pozdějších plemenech Hanami a Birkir, což tuto fámu dále diskredituje. Jiná fáma naznačuje, že umělec, který tyto koně navrhl, opustil společnost. Zemřel, dostal se do právního spoju se Star Stable týmem, nebo Star Stable Online ukradl návrhy. A součástí jejich dohody byl požadavek, aby koně ve hře už nikdy neprodávali. Společnost Star Stable Online tuto teorii sama vyvrátila v komentářích zveřejněných na svých sociálních sítích. I kdyby se Star Stable Online k této otázce veřejně nevyjádřil, typické smlouvy o autorských právech pro videoherní společnosti vyžadují, aby se umělci vzdali vlastnictví jakéhokoliv materiálu, který pro společnost případně vytvoří ve svůj prospěch. Další fáma uvádí, že Burkharti byli testem toho, zda by Star Stable Online mohlo profitovat z výroby jednorázových exkluzivních koňských zbarvení, aby se zvýšil prodej Starcoinů. Tento test nezpůsobil dostatečně významný nárůst, aby se s nápadem pohnul vpřed. Opět zde nebyla žádná oficiální nebo věrohodná prohlášení současných nebo bývalých zaměstnanců, která by toto tvrzení dokládala. Název Burghart je složený název zahrnující dvě části stromů, kůru a jádrové dřevo. Kůra je nejsvrchnější vrstva kmene a kořenů dřevin. Jádrové dřevo neboli duramen je nejvnitřnější dřevo dřeviny, které se stalo odolnějším vůči hnilobě. Kůrovec je dalším významem slova Burghart. Burghart nese model Lusitána třetí generace. Stejně jako ostatním magickým koním se Burghartům nedá měnit hříva. To by bylo k Burghartům všechno. Napište mi do komentáře, jak se vám tito koníci líbí, zda je sami vlastníte, nebo jste je bohužel nějakým způsobem nestihli. No a také můžete v komentářích hádat, na kterého koníka se zaměříme příště. Já moc krát děkuji za zhlédnutí, uvidíme se u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!